Rok s rokem se sešel a my tady máme další ročník Mezinárodního televizního a rozhlasového festivalu Znojemských hrozen. Tentokrát už ročník 11. První soutěž, která neodmyslitelně patří k festivalu Znojemských hrozen, je věnovaná dětem. Jmenuje se Talíř plný malování. Další nedílnou součástí festivalu Znojemských hrozen je barmanská soutěž a show Flair Tricks. Další zastávkou prvního festivalového dne pro nás byla výstava děl Hádala se duše s tělem aneb Kdo jsem já. Tělo lidské je zřejmě stáro 3,5 milionu let, zatímco duše je velmi mladá. Takže ten zápas je věčný. Ten stařec, to tělo, se pere s tou mladicí, s tou duší a když ten zápas dopadne špatně, vzniká šílenství. Když dopadne dobře, vzniká dílo. Dovolte mi, abych vás přivítala na slavnostním zahájení. Já svůj vztah ke Znojemským hroznům začínám teprve formovat, protože jsem tady poprvé. Takže zatím je mi tady, dneska je mi tady dobře, takže zatím dobrý. V roce 99 jsem byl tak trošku zúčastněn těm příprav toho prvního ročníku, takže vím asi kolik za těch 11 let organizátoři odvedli práce a za to jim samozřejmě děkuji a věřím, že to bude taky nadále a myslím si, že město Znojmo si tento festival zaslouží a on vždycky dobře doplňuje vinobraní, které tady každoročně se koná. Dříve byl hrozen před vinobraním, teďka je po vinobraní a myslím si, že to naprosto úžasné, že doplní to září ve městě, který je to takový měsíc svátku vína. Další naše zastávka tohoto festivalového dne byla v Loudském klášteře, kde se konala somelierská soutěž. Na soutěž sommeliéru se přihlásilo celkem 41 účastníků, ale fyzicky se dostavilo pouze 40. Ale přesto je to proti loňsku podstatný nárůst a když to porovnáme s prvním ročníkem, kdy jsme měli 7 soutěžících, takže dneska máme 40, tak tady je úplně jasně vidět, jaký je trend a že o tu soutěž je velký zájem, což je dobře. Milé dámy, vážení pánové, degustujte. Degustace piv mají obrovskou tradici. Já jsem ve starých materiálech našel, že se degustovalo už v 19. století soutěžně a nepochybně i dřív. Takže je to spíš jenom otázka, jak to je ve známosti lidí, ale ne, že by to nebylo tradiční věc. Podle čeho se ty degustovaná piva hodnotí? Tak samozřejmě je důležité, jestli to hodnotí školení odborníci nebo lidé, kteří jsou obeznámeni s pivem, ale nedegustují ho profesionálně. Protože ta první skupina, ta musí umět rozeznávat řadu vad konkrétních, které jsou definovány, popsány i z toho závažnosti. Zatímco ti takzvaní laici, u nás panel reprezentantů, tak ti vlastně hodnotí celkový dojem. Jedna z významných událostí, která nás čekala při dalším festivalovém dni, byl koncert fenomenálního houslisty Václava Hudečka. Nejsem tady poprvé, tedy jako účinkující, už jsem tady v minulosti hrál a samozřejmě je mi to sympatický, toto konání, protože, jak se říká, láska prochází žaludkem a tady o těch chutích a o té prezentaci jídla a pití asi jsou ti největší odborníci, takže je mi to velmi sympatické, protože jsem velký fanda a jak jsem napsal v jednom rozhovoru, že kdybych netloust, tak by to byl asi můj největší koníček, jídlo a pití. A teď se s námi pojďte podívat na švédský národní den. Ve spolupráci se společností IKEA jsme vám přivezli spoustu švédských specialit, masové kuličky, nakládaného sledě na různé způsoby, samozřejmě tvrdý švédský chléb, zvaný knäckebröd, kaviárovou pastu a také nějaké sladkosti. Pane ministře, probírali jste tady na semináři zdravý životní styl, jaký je váš názor na něj?
Potraviny jsou složkou, která nás provází každý den, takže každý z nás ji vnímá velmi citlivě a bezpečnost a kvalita potravin je ve vyspělé společnosti nesmírně důležitý. A potravinářství ve spojitosti se zemědělstvím vytváří vazbu naprosto nerozlučnou. Další naše návštěva patřila Rumunskému národnímu dni. A kromě dobrého jídla a pití nás tady čekala i živá hudba. Myslím, že to byl báječný festival pro Rumunsko a dostali jsme šanci přijít a prezentovat Rumunsko v České republice. Musím se přiznat, že jsem byla trošku nervózní na začátku, protože jsem nevěděla, zdali rumunské víno dosáhne stejné kvality jako jihomoravské. A zdali rumunská kuchyň bude schopna konkurovat tradiční české kuchyni. V pátek ráno vyrazil festivalový vlak na prohlídku památek a ochutnávku vín do Perné. Do Perné jedeme za těmi gastronomickými specialitami, což tam bude ochutnávka vín. A na co všechno se lidé ve vlaku mohou těšit? Tak samozřejmě na krásné prostředí okolo státních hranice, kdyby jeli před 20 lety, tak by viděli ostnaté dráty, které byly v těsné blízkosti. V rámci festivalu jsme viděli Národní dny Švédska a Rumunska a teď se půjdeme podívat, jak vypadal Český národní den. My jsme lihovar ovocných destilátů, tak samozřejmě převažují tady ovocné destiláty z nejrůznějších druhů ovocí. Z takových těch klasických standardních, řekněme, meruňkou počínaje jako nejranějšího ovoce a jablíčkem konče. Jsou to i čestné výjimky, nebo výjimka v našem případě jedna, pálenka z piva, pivní pálenka. Stejně jako Znojmo v dopoledních hodinách opouštěl festivalový vlak, Znojmo pomalu opouští i samotný festival. Před námi je poslední událost, a to slavnostní gala večer s udílením cen za přítomnosti předsedy Senátu pana Přemysla Sobotky. Já když jsem dostal nabídku, jak převzal záštitu před pár měsíci, tak jsem rád a dneska můžu říct, že pro mě to je absolutní relax a jel jsem sem opravdu rád, protože to, co se odehrává v těch politických sférách, je úplně něco jiného a tohle je hezká akce. Tak vítězným pořadem byl pořad nebo reportáž Vývařovna z kopových hlav a je to opravdu kuriózní reportáž z Iránu, z takové speciální restaurace, kde se vaří ovčí hlavy a přicházejí tam bohatí i chudí Iránci na lahůdku, za kterou považují třeba ovčí jazyk, ovčí oči nebo ovčí mozek. No tentokrát bych řekla, že jsme měli docela jednoduchou práci, protože celá porota se zcela jednoznačně shodla, že onen vítězný spot naplňuje přesně to, co reklama má naplňovat. Je působivá a naplňuje to, co se říká o reklamě, že duší reklamy je příslib. A ona v sobě skutečně má mnoho příslibů, jak těch skutečných, tak těch, které si můžeme domyslet v naší fantazii. Snímek Ano šéfe s Zdenkem Polerachem v hlavní roli je tak notoricky známý a tak populární, že představovat ho si opravdu myslím, že by bylo zbytečné. A já si myslím, že to je ten nejlepší, i když teda hodně bolestivá cesta, jak s tou kuchyní, s tím stravováním u nás něco udělat. 11. ročník překročil svůj stín, protože já jsem měl velký strach z toho, že 10. ročník jako jubilejní ročník stanoví určitou laťku a že bude velmi těžké ji překonat. A příjemné překvapení pro mě je, že ten 11. ročník ji podle mého názoru, a nejenom podle mého názoru, i podle ohlasu hostů a účinkujících a porodců a tak dále, tak ji překonal.